Ram Kataringa, Java Java na Javasi, prišli kuni Trevalasi, Java Java na Javasi, prišli kuni Trevalasi. Řekni to ještě jednou, Peťo, co to dělá? No, ne. Ferry, prosím tě. A my máme takovou smlouvu s kapelou, že komu hraje na svatbě, tomu i na rozvodu. Jsem si hranicu vypíčil sám. Vietor fúkal, víc. Vietor fúkal do kopca a som hovoril, chalani, teraz. Ty vole. A to byl záměr jako? To nebyl, jsme blblí, vole, rozumíš? Byla 10? To tak lakýho. 10, měl jsem první kytaru. Jo. První kytaru. My jsme s klukama, s kamarádama. Ze vzduchovkou, jdeme na oblast, jdeme sa hrát chalani. No, přišli jsme a hned na kraji lesa. Kalani, kurva, je to super, jako to horí. A byl lžík, a bylo to prdě. A už to jelo, hele, ty vole. A odpoledne jsem přišel černý od Mourou a máme. Ferko, viděl jsi to? Viděl, mami. Já jsem to nastrojil. Co masil? Ty žáři to tak, takhle mají. Okay, pět minut. Cím, policaj. Dobrý den, Ferko je doma. A máma stala ve dveří. Tak Ferko, ako to, ako to bolo? Ty vole. A máma, ty a těbe. Pau, přišel táta a říkal, nechaj ho, nebij ho. A za pět minut. Kytara rozšlapana, tyjo. A vzduchovka tak jistá. To jo, ale za měsíc mi koupil lepší. No. No, správný táta. Ten kupec vlastně, co tam jsme řešili nějaké. No, ale bylo to hnusný, bylo to hnusný.
neskutečně, ty vole, když vidíš ty pořád. To je tak hořit. Který robíme zase jednou, tak je docela hodně. A středa, stránka, vidím, ještě. Ale tak jsem. Ale následně jsem. Jako jste se měli. Dobře, prosím. Složíme to. Už jsem nejavý bavila. Yeah.
Pak se ztratili a chvíli ma se dejte. Jenom si telefonovali a byli na tom pletě. A když se vrátili, už dávno nehořeli. Jenom dál usínali, chvíli spolu, chvíli vedle sebe. Thank you.
skoro nic. Já nechci skoro nic. Já chci jen pohodlí ve lásky na hůz. Za půl roku na to nechám jít. To mi došlo, za to mě trpělivost. Zmásil máš vesty a ty si kam chceš. Tak jsem na cestě a chudí jak než. Jdou po mně, jdou, na každý rohu mají fotku mou. Kdyby mě chytli, jo, byl by ring, dva jako pytli je celá zinci. Jednou tu vaši těrkovskou, OK? Thank you.